Portál proti prout, dne 24. července 2022 uveřejnil článek pod titulkem Nic není, jak to vypadá, svět vzhůru nohama, na domácí frontě klid, jen zdánlivá záhada, co vypráví loutka Dona Pabla, není podstatné. Signál souce výborného, zmáknou to silou, bojí se, chcípající kovila, mlaská. Autor článku Petr Hájek přináší řešení zdánlivé záhady v uvozovkách demonstrativního klidu vlády, zatímco tekuté písky katastrofy se již dávají do pohybu. Vypadá to, než že stojíme před skutečnou záhadou. Celý, povětšinou západní, svět je stále více na nohou. Hroutí se dosavadní finanční systém, inflace je na poválečných rekordech, ceny všeho letí nahoru jako v předválečném Německu, než vzal zprávu země přípravou na válku, především proti Rusku, respektive Sovětskému svazu, do rukou Rakušan Adolf Hitler. Ozývají se první výbuchy. Británii či v Itálii už padají vlády a to ještě zdaleka, to nejhorší na lidi nedopadlo. Ve světě je přitom v dosahu nadále dostatek energetických a všech dalších surovin, jen v zemích podřízených Evropské unii je jich katastrofální nedostatek a jejich ceny jsou jako ze scifi snu. Obdobné to je a stále dramatičtější bude s potravinami hrádky s covidovou a vakcinační diktaturou opět oživují, do toho VHO jakoby nic vyhlašuje v uvozovkách stav nebezpečí s opičími neštovicemi, které do Evropy zavlekly a šíří homosexuálové, právě tak, jako se to stalo s AIDS a dalšími fatálními chorobami a přesto jsou v vozovkách deviantní nadlidé nejvíce protěžovanou sociální skupinou. Proč asi? Rusko krok za krokem postupuje na Ukrajině, ale kievsko-washingtonské vedení v uvozovkách zbytku státu odmítá jednání a eskaluje střet na hranu světové války. Už i donedávna bohatá a soběstačná Amerika se potýká s dodávkami základního zboží. Kdo by při nedostatku sunaru či dámských vložek v USA se slzou v oku nevzpomněl na Československou státní plánovací komisi nevýdanou inflací a nedostatkem domácích potravin na prázdných poltech v Sámoškách. Potitulek na domácí frontě klid. V téže chvíli premiér české vlády, složené z pětice stran Pražské, závorce Brněnské a tak dále, kavárny zachovává naprostý klid. Všechno prý bude v pořádku. Nedostatku plynu a ropy se nemusíme obávat astronomické desetitisícové účty za energie vláda možná občanům v úvozovkách kompenzuje příplatkem asi 1500 korun měsíčně. A když k tomu prý v zimě budeme v bytech topit o 5 stupňů níže než do posud, jako údajně ve zbytku Evropy, všechno bude OK. Hlavní starostí je zlikvidovat zbytky potravinové soběstačnosti, tedy zardousit relativně fungující zemědělské podniky, především firmy Andreje Babiše. Všechno bude, zdroje jsou. Teď si ke všem dosavadním dluhům půjčíme od Bruselu asi 350 miliard a pak ještě bratru půl bilionu na nákup amerických stíhaček, protože, no, protože soudružka ministrině války Černochová za ODS to zjevně slíbila členům UVBSBD, tedy bolševické strany Bílého domu, při své nezapomenutelně ponížené návštěvě Washingtonu a do toho se blíží hned troje volby. Uchvatitele to však vůbec nevzrušuje, dál pokračují pouze v drastických krocích na utažení šroubů, cenzury, uvozovkách privatizaci, médií, veřejné služby a ještě hlubší roztažení pařátů policejního státu. Ostatně policii kontroluje z pozice ministra vnitra šéf koaliční strany mafiánů Stan. Právě si jej jeho věrní opět zvolili do čela. Byl u toho i premiér Fiala. Pogratuloval, jak báječně se mafiáni vyrovnali s tím, že střípky jejich zločinů prosákly na veřejnost a důstojně odkráčel v vozovkách řídit Evropu. A nic, jsou v naprosté pohodě. Je to fakt záhada, buď jsou absolutní idioti zcela izolovaní od dění v zemi, kterou za pár měsíců své v uvozovkách zprávy stačili přivést na hranu zhroucení, nebo mají připraveno něco, co nám uniká, nejspíš obojí. Potitulek Signály v uvozovkách vysílání signálu je oblíbený obrad Petra Fialy. Už chápu, povolební úlevu některých mých brněnských kamarádů, kteří navzdory zděšení z výsledků byli rádi, že se ho zbavili. Vytvořen a do ODS a světel ramp přiveden zkušeným, rovněž brněnským, ODSákem Pavlem Blažkem, známým jako Don Pablo, aktuálně ministrem v uvozovkách spravedlnosti, je fiala nezdařeným obrazem svého v uvozovkách stvořitele Blažek, Mafiánskou přezdívku má rád, sám si ji tak nechává říkat. Je advokát, který už několikrát prošel minovým polem skandálu, ale vždycky je dokázal potichu eliminovat a přežít, protože jakkoliv v vozovkách jednosměrně je prostě inteligentní. Jeho fialová loutka je přesný opak. Inteligencí rozhodně nehýří, jen byl vždy v pravý čas postaven na pravé místo, a činil, co se od něj žádalo. Proto se ostatně mohl již ve 40 stát rektorem Brněnské Masarykovy univerzity. Měl totiž za sebou kromě jiného bavorskou sudetáckou lobby, již se dal hned po převratu plně do služeb. Ta má u nás mnohem větší vliv, než se soudí z občasných skandálních blikanců na sudetáckých sjezdech, především moravských chasníků od lidovců, Herman co by ministr kultury, Bělobrádek jako šéf KDU, či z ODS Nečas v roce 2013 na Bavorském zemském sněmu. Potitulek Loutka Když Don Pablo udělal po Nečasovi z Petra Fialy předsedu ODS, měl s ním právě tento plán. A ten nyní z pozadí krok za krokem naplňuje. Na Fialovi tak je pouze u vozovkách vysílat signály. O zbytek se již starají jeho protektoři a sponzoři, zatímco třeba ministrině Černochová má svou vlastní v vozovkách washingtonskou agendu, v jejímž rámci třeba daruje kievskému tragikomickému herci Zelenskému české zbraně, aby je pak draze nakupovala od amerických a německých zbrojovek. Fiala činí pouze to, co mu Don předloží. Máchá přitom směšně rukama, protože nemá potřebnou hereckou průpravu, ale jinak se od Zelenského vůbec neliší. Prostě loutka. Jen proto mohl na kongresu ODS v roce 2014 pronést tato v závorce již dnes slavná slova. Cituji. Na všechno má Brusel jednu odpověď. Když se něco nedaří, tak je to proto, že jsme ještě málo evropští. Zajímavé ale je, že co funguje na národní úrovni, v Bruselu nějak selhává. Současně ale stoupá míra i racionality. Když jsou vysoké ceny energií pro domácnosti a podnikatele, tak stanovíme povinně procenta obnovitelných zdrojů, zakážeme jadernou energii, několikanásobně zdražíme energie a budeme konkurenceschopnější s ostatním světem, který na takovéto ideologické nesmysly kašle a dělá, co je pro něj výhodné. Připadá vám to logické? Mně tedy ne. Je to proti zdravému rozumu, dokonce mám občas dojem, že politika Evropské unie je už i proti mírně nemocnému rozumu. Chováme se chvílemi jako blázni, ti si také myslí, že jsou úplně normální. Komu připadá nemožné, že je to tentý švěla, který dnes ve šmíráckém představení tzv. předsednictví EU Obhajuje před prázdným sálem Europarlamentu ty nejdivočejší plány Green Dealu a nechá si přitom ještě bez jediné reakce nadávat místními bolševiky, že je málo radikální. Pochopí jen tehdy, pokud porozumí prázdnému mozku a zaprodanému srdci loutky. Ta ví, že může existovat jen pokud neučiní nic mimo předepsanou roli, když si dovolí jedinou vlastní myšlenku rázem se ocitá nad propastí, kterou musí řešit protektoři. Právě tak to bylo s jeho televizním výrokem, že vypnutí webu, jako je protiprout, bylo právně v úzovkách na hraně, čili nezákonné. Teď, aby to napravovali soudy. Potitulek Rozsudek. Jedním z nich je aktuální verdikt soudce Štěpána Výborného, tento syn bývalého ústavního soudce Lidovce. Miroslava Výborného je specialistou na mediálně sledované případy, záhadně mu vždycky skončí na stole, ačkoliv je prý přiděluje počítač. Je nejen svým původem plně odán moravskému vedení státu, Plaškovi a Fialovi zvlášť, a je paradoxní, že ne vždy to bylo jenom na škodu třeba vtažení někdejší v úvozovkách pěti koaliční opozice proti Andreji Babišovi, co by premiérovi a aktérovi nejtrčí covidové diktatury, se zaskvěl zrušením některých, rovněž nezákonných, opatření ministerstva zdravotnictví a vlády. Smyslem však bylo hlavně poškodit Babiše, opatření stejně již nebylo v platnosti. Teď je to naopak nezákonné vládní akty výborný samozřejmě podporuje. Jako první spěchal vyřknout precedentní rozsudek, jímž odmítl žalobu na vládu a tajné služby, kterou podal jeden občan. Dopustil se přitom nezapomenutelných výroků, například přízvažoval, zda představitelé státu vydali k vypnutí webů závazný pokyn. Ahlé zjistil, že nikoli šlo prý pouze o doporučení. Doporučení však představuje pouze určitý podnět orgánů veřejné moci, který adresá tohoto podnětu nemusí nikterak respektovat a proto pouhé vydání doporučení nemůže být zásahem. Prý bylo čistě na vůli oslovených firm zda prozbu tajné policie a vlády vyslyší řečeno se suchým a šlitrem. Promiňte, ale tomuhle už se ani smát nemohu, mně je toho pána líto. Potitlek a ještě přitom laskají. Ještě komičtější a drzejší je jeho další výrok. Soudu je obecně známo, že veškeré internetové stránky, jejichž vypnutí žalobce rozporoval, byly nadále dostupné pod jinými koncovkami, mimo jiné na jiných internetových doménách. Uživatel internetu, který chtěl tyto informace nadále přijímat, je tedy mohl nadále získat. I proto soud nemohl seznat, že by v daném případě bylo vůbec pojmově zasaženo do práv žalobce. Jinými slovy. To, že jsme na cenzuru a proti ústavní akt veřejné moci okamžitě zareagovali a za nemalých finančních nákladů a technických potíží řešíme je částečně dodnes, přenesli své vysílání do zahraničí, ne všichni postižení tak učinili je pro soudce v uvozovkách důkazem, že si nás čtenáři mohli najít jinde. Někteří se to dozvěděli až za několik týdnů, mnozí i měsíců. Tak jaká pak cenzura? Tenhle soudce je opravdu nomen omen výborný. Až dojde na projednání našich vlastních obdobných žalob, budou zde již tyto výroky, na které se budou další výborní moci odvolávat. Ne, že bychom si mysleli, že najdeme dovolání po právu a spravedlnosti v policejní diktatuře, v níž ministerstvo vnitra řídí šéf mafie Rakušan, rovněž Nomen Omen, a ministerstvo spravedlnosti Blažek, Don Pablo, Nomen Omen ale že tihle chasníci budou s takovým výsměchem zcela otevřeně přistupovat k destrukci posledních zbytků občanských práv a svobod, je přece jen něco u nás dosud neviděného. Řečeno s prvorepublikovým klasikem, nevadí mi tolik, že žerou, ale že přitom ještě mlaskají. Po titulek. Záhada se vyjasňuje, Uchvatitelé moci, ti skuteční, nikoli jejich loutky, jako je fiala, si zjevně přesně uvědomují hloubku propasti, na jejímž okraji stojí a kníž celou republiku vědomě přivedli. Fakt, že přitom zůstávají naprosto klidní, svědčí o jediném, jsou připraveni propast překlenou celou tedy nechat do ní zřítit stát, ale sami se jí vyhnou a po lávce totalitní zvůle sami bezpečně přejít na druhou stranu. Mají připravenou policii i armádu na potlačení případné občanské v vozovkách spoury. Absolutně a s proto kašlou na šílené problémy, do kterých se dostávají lidé, mimo horních deseti tisíc, kteří jsou stejně jako oni orientováni a luxusně Přímo či nepřímo, placeniny z Berlína, Mnichova, Bruselu či Washingtonu a jejich poboček. Vytvářejí a bleskově na sílu schvalují zákony a nařízení, které je mají udržet u moci do poslední chvíle, kdy to ještě půjde. V podstatě jim už ani nejde o výsledky podzimních komunálních a senátních voleb, o prezidentské klání už vůbec ne, pokud se jejich. Privatizovaným médiím veřejné služby a na ně napojeným korporátním v rukách miliardářů podaří navzdory všemu přece jen zmáknout nějakou část veřejnosti, bude to jen bonus. Pokud ne, nic se neděje. Předvedou několik výstražných exemplárních zásahů policie, armády a tajných služeb a jejich výborné soudy. Se postarají o stejně exemplární rozsudky. Jsou přesvědčeni, že ostatní to dokonale zastraší. Ostatně budou mít co dělat, aby v zimě neumrzli a jejich děti měli co jíst, takže o zábavu budou mít postaráno a ti, kteří budou hodní, dostanou naopak ochranu, což bude mediálně vděčné. Po titulek Nedáme se. A pokud úplně všechno selže, mají připravené pašalíky v Bruselu, u Sereše a v dalších nesčetných organizacích Velkého resetu, neberou vážně dějinami potvrzený zákon. Žádný plán nikdy nevyjde. Po nás potopa je jediný uvěřitelný slogan, kterým se skutečně řídí. Za nás mohu s jistotou říci, že dokud nás neodvedou v klepetech nebo jinak nezlikvidují, zůstaneme na svých místech. Nebojíme se jich. Navzdory všem potížím již brzy spustíme také první vysílání proti proudu PPTV, kde chceme hovořit se známými nepodvolenými osobnostmi ze všech oblastí naší hrozivé reality. Diskutovat s nimi, co s tím a s kým. Vědí, že prohrávají a vědí, že to víme i to, že dodělávající kobila nejvíc kope. Nepřestaneme se snažit, aby se to dozvědělo co nejvíce odvážných spoluobčanů a věříme, že nám v tom protiproudaři ze všech částí naší společnosti tak jako dosud pomohou. Tolik celý článek Petra Hajka.